No, byl to báječný zážitek a nabilo mě to spoustou nových poznatků a takové pozitivní energie. No, tak mám rád, když jsou věci formálně v pořádku, čili už ten název mě zaujal, vlastně tím zpracováním normy a etiketa v písemnosti na úřadě a kdekoliv, takže ve své práci to využiju. No a moc se mi líbil excentrický projev pana Martinka a spoustu zajímavých věcí jsem se dozvěděl. Na rozdíl od mnoha jiných školení bych to nehodnotil jako ztrátu času. Přinesl mi velmi mnoho, nepochybně získané informace využiji ve své práci. Určitě budu čerpat i z materiálů, které jsme dostali a z knížky, kterou jsme dostali při příchodu. No, dobrý den, e-mail už opravdu nikdy nenapíšu. Takže tak. No a potom jsem samozřejmě za své hnidopišské dotazy dostal takové ocenění. No, tak na úřadě to jistě kolegové ocení.